den, zdraví vás Avatárek Lexon a vítám vás u Sprusu nové série. Je to super hra, já jsem ji teď začal hrát, má to teda předběžný přístup. Hra se jmenuje Better Than Life, lepší než život. Já bych to možná i přeložil něco jako lepší než Minecraft, protože opravdu těch možností, co tady v té hře jde dělat, je opravdu spousta. Dalo by se říct, že skoro neomezeně. Tady ta hra zatím není pro veřejnost, já jsem získal teda pozvánku do pre-alpha verze, takže ještě je tady co dohánět, zatím v té hře nejde moc co dělat, takže bude to takový spíš jenom simulátor chůze, nebo jak se ty hry označujou. Co mě na té hře zaujalo, je grafika. Jak vidíte, je to teda hodně fotorealistický, dalo by se říct až realistický. Já jakožto v podstatě alfa tester, tak jsem se dostal na vyšší level. Teďko mám nějaký level 38, myslím, ale normálně hru začínáte na 0. levelu, tam je takový tutoriál, probíhá. Každý hráč vlastně, co se tady v tom světě spavne, začíná na 0. levelu a v podstatě se XP až kam to dotáhne. Je to tady dotažený k realističnosti, je to super realistický, takže v podstatě můžete se zranit, můžete se zabít, můžete dělat spoustu věcí, takže záleží, ta hra nemá cíl, v podstatě jediný cíl té hry je přežít a být úspěšný, nebo abyste si prostě usnadnili život, něco jako v Minecraftu, když si přes MI systém zautomatizujete celou výrobu a v podstatě už to jde všechno jednodušeji, takže tady to funguje taky podobně. Hra to ještě není dodělaný, ale bude to udělaný tak, že vlastně vy, když se spawnete, tak projdete nějakým tutoriálem, bude to něco jako vaše dětství. A po tom dětství následuje, nebo ještě v tom dětství následuje škola, kde budete plnit různé testy a takový, toho testuje vaše schopnosti a vlastně pak vám to přiřadí i vaši roli tady v té hře. Je to vlastně taky MMORPG, takže masová onlineovka pro spoustu lidí. Zatím ten multiplayer režim tady nebyl ještě implementován, respektive za tu chvíli, co jsem tady, já jsem tady pár minut zatím, takže testuju, takže ještě nevím přesně, co tu jde dělat. A za tu chvíli jsem tady byl prostě jenom sám. Interakce s okolím nějaká je, vlastně jediný, co teďko máte k dispozici, je vaše paže, takže vy máte vlastně, jako vidíte, ruku a můžete ovládat, takže můžete, já nevím, tady, když se skrčím, samozřejmě se CTRL, tak vidíte, jak to reaguje na pohyb, takže opravdu dokonalý. No, ten fyzický model je fakt perfektní. Další věc, co jsem si všiml, tak je ambient, slyšíte ten zvuk asi. Samozřejmě odlesky, halo od slunce a tak dále. Bump mapping a takovéhle věci, takže to je fakt na vysoký úrovni. Máme tady i nějaký kulisy, takže něco jako hmyz. Ty zvuky jsou fakt dobrý, no, řekl bych, že to je ještě lepší než Matmos z Minecraftu, takže super. No, zatím se tady toho nedá tedy moc dělat, takže co jsem se tady procházel, tak já nevím, třeba s tou interakcí, tady vidíme na zemi kus něčeho, nějaký klacek, takže my to můžeme zkusit použít, když se teda trefím. Jo, už, trošku to ještě blbne. Takže vlastně získáte zřejmě něco jako první nástroj, který pak asi můžete chodit a prostě ho používat. Nevím, ještě jsem to dál netestoval, takže to ještě vyzkouším. Možná, že spousta věcí tady ještě není implementovaných. Takže máte vlastně zbraň, koukám, že má 2 režimy. No, vlastně pravděpodobně bychom si mohli začít stavět nějaký obydlí, nevím, jak to funguje, jestli jako v Minecraftu. Ale řekl bych, že asi klackem strom neporazím. Myslím, že to bude hodně realistický. No, takže jsme si rozbili první zbraň, takže to nevím, musím si, jak to funguje. Tohle pravděpodobně funguje jenom jako nějaká prvotní zbraň, nevím, že jsem tady neviděl žádný moby, nic, nevím, ještě nebyla noc. Zajímavý na té hře je i to, že vlastně teďko máme den, teď je něco po polení, odhaduju podle slunce, a běží to tady jako ve Vovku, že vlastně ve dne máte den, když je v reálném světě den, a v noci máte noc, takže je to tady vlastně koloběh 24 hodin, takže i tohle je
ideální, mělo by se tady střídat do budoucna i počasí, zatím je teda jenom pořád slunečno. Říkám, je to pre-alfa verze, takže je tady ještě co dodělávat. Přístup nemají každý, uvidíme, kam se to dostane, já to nebudu točit nějak pravidelně. Vždycky jednou za čas sem vlezu, natočím nějakou událost, nebo když bude nějaký patch, nějaký update, tak vám to ukážu, co se změnilo, co je to navíc. Slibovali, že budete mít i nějaký jakože parcely, budete mít nějakou parcelu, kde budete moct sázet nějaký základní plodiny a takovýhle, takže na to jsem docela zvědavý. Vlastně budete procházet i snad věky, jakože doba kamena, to je zřejmě tohleto. Když teda podle té ruky, co jsem koukal, tak to nevypadá, ale asi ten avatar je prostě už nějaký namodelovaný s nějakým základním oblečením. No a nevím, to asi zatím všechno, zatím jsem toho moc neobjevil, prostě jsem byl nadšený z těch prvních pár minut, tak jsem to hned začal točit. Ani to moc nelaguje, když se rozhlídnu, nevím, jak to bude na tom videu vidět, ale já to mám plynulý. Takže když se třeba podíváme na ty stromy, ty zrovna ne, ale před chvilkou tu foukal vítr, takže se to i kemárcelo ve větru. Takže je to fakt hodně reálný, uvidíme, určitě budou nějaký bugy a takovýhle věci, takže bude ještě co vychytávat. Zkusím ještě tím klackem. A to zatím to jenom reaguje takhle s těmi souvisky. No a já myslím, že to asi zatím stačí. Jo, tohle jsem si taky všimnul, jak tady jsou nějaký, co to je, nějaký komáři nebo co, tak ono to na vás i reaguje. Že prostě, když začnete kolem toho chodit, tak ono to prostě jakoby reaguje na váš pohyb, odletne to, takže fakt simulace dobrá. Zrovna koukám, že něco mám, takže pravděpodobně asi tady budou i nějaký jakoby nepřátelský ty potvory, které vás budou moc kousnout, nevím. Tak jo, takže asi tohle na začátek stačí. Já doufám, že se vám to líbilo. Bude to nějaká série, nevím ještě, jak bude dlouhá, uvidíme, kam se to až dostane. Taky je možný, že třeba tu hru zabalej, že v podstatě nebude dokončená, je to teda jakoby něco jako předběžný přístup, zaplatil jsem si teda nějaký vstup jako bonus vlastně, aby jsme mohli testovat a jsme na tom vyšším levelu kolem ty 40. A maximální level zatím nebyl stanovený, co jsem zjišťoval, a ještě abych dopověděl tu myšlenku, takže začínáte něco jako v době kamenný a postupem času se budete dostávat prostě přes různé věky, mělo by to jít až do industriální doby, takže i nějaký města takový, něco jako města, nějaké osady by tady měly být, které by se měly časem i jakoby zdokonalovat, měly by růstat a vlastně modernizovat se. Takže to asi bude pravděpodobně s každým patchem nebo s každým datadiskem, to ještě uvidíme. Tak jo, a to asi teda teďka už utípnu. Seznámení to stačilo a jestli se vám to líbilo, dejte lajky, napište, jestli chcete další díly tady z té série. Nevím teda, jak to bude, zatím asi na ní přístup získat nemůžete, ale je docela možný, že někdo z vás už třeba pozvánku dostal, ani o tom neví, že možná i tu hru hrajete, takže projděte vaše disky a mrkněte na to. No a to bude teď všechno. Možná ještě bude nějaký streamek za chvíli, uvidíme, ale teď to zatím utípnu. Tak jo, takže mějte se pěkně, děkuji vám za pozornost a budu se těšit u dalších sérií, u dalších dílů, u dalších streamů zase na shledanou.